cukroví, dárky, dekorace, dobré jídlo, to všechno má své místo. Přesto se může stát, že nás Vánoce zastihnou nepřipravené. Nestačí totiž, že nazdobíme svoje domovy, zabalíme dárky a nachystáme velkolepou večeři. Využijeme období adventu k tomu, abychom se připravili duchovně. Vánoce pak mohou do našich životů přinést jiný rozměr radosti. Cieszymy się, że jesteście z nami i że wspólnie możemy przygotować się do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Witamy przyjaciół, sąsiadów, znajomych, krewnych. Witamy tych, którzy przyjechali z daleka, jak również tych, którzy są tutaj jak u siebie. Szczególnie pragniemy przywitać także wszystkich wykonawców, którzy swoim śpiewaniem i graniem podkreślą moc dzisiejszego wieczoru. Zanim jednak wsłuchamy się do melodii świątecznych pieśni, poproszę kuratora zboru Roberta Sikorę, żeby się pomodlił. Panie, tak, chcemy Ci dziękować za ten świąteczny podwieczór. Chcemy dziękować za to, że Ty przyszedłeś na świat i zajaśniało światło. I chcemy prosić, Panie, by to światło mogło tak być także w naszych sercach, byśmy go umieli przedawać wszystkim wokoło nas. I chcemy Ci dziękować, Panie, za miłość, za to, co Ty dałeś dla nas. I dziękujemy Ci, Panie, że możemy tak teraz tu być, na tym miejscu, tu na Wiejskim Kościele i że możemy tak wysławiać Cię i śpiewać i grać Ciebie na chwałę. Chcemy zaprosić Cię tu między nas, prosimy o takie błogosławieństwo tej chwili i prosimy o to, byśmy tak umieli sobie odnieść to światło w naszych sercach do naszych domów i byśmy tak umieli się nimi dzielić. Amen. Jako první vystoupí děti. Pod vedením Alžběty Březinové se malí zpěváčci pilně připravovali a zaspívají nám dvě písně. To ale nebude všechno. Po zborečku vystoupí také fletnové trio Anetka Rušová, Eliška Jusková a Tereska Sikorová si pro nás připravili dvě anglické koledy. Dnes již klasiku. We wish you a Merry Christmas, tedy přejeme vám veselé Vánoce a O come, Immanuel, tedy píseň oslavující příchod Pana Ježíše. Milé děti, už se moc těšíme na vaše vystoupení. Jasno świeci, do Betlejem, do Betlejem.
Když na pasvinách mezi kopci pastýři hnali stádo ovcí, hlas mezi nebem, mezi zemí oznámil světu narození. Syn Boží narodil se v seně, Marii dívce vyvolené. Na nebi nová hvězda spala, cestičku k jeslím ukázala. Thank you.
Dovolte mi, abych mezi námi nyní srdečně přivítal naše vzácné hosty, ženský komorní sbor CZKV Třinec. Vznikl v roce 2008 a většina zpěvaček je bývalými členkami Štyvarova dětského sboru Třinec. CZKV se zaměřuje především na duchovní hudbu soudobou a středověkou, ale také současnou českou sborovou tvorbu a na úpravy lidových písní. Pod vedením Jana Nováka a Zuzany Lasotové dnes zazní pásmo vánočních písní v češtině, němčině i latině. Oh.
Thank you.
Thank you.
Bylo krátce před vánočními svátky. Ulicemi města se procházel otec se svým synem. Nesl tašku plnou dárečku. Koupil jsem ti počítačovou hru. Robota, který se dá všelijak měnit. Koupil jsem ti album slavných fotbalistů. Je něco, co by si ještě přál? A víte, co chlapec odpověděl tatínkovi? Úplně jednoduše. Chci, abys mě vzal za ruku. Drazí my víme, co chceme od Pána Boha. A nebojíme se mu to říci. Před 2 lety vyšla kniha Dopisy Ježíškovi. Je plná dopisů, které napsali známé osobnosti. Takové jako Eliška Balcerová, Eva Farna, Robert Fulghum, Dagmar Havlova a řada dalších. A podobně i mnohé děti píší dopisy Ježíši, jiné to rovnou řeknou svým rodičům, zrovna před 2 lety vyšel i film se stejným názvem. A zkusme to v této chvíli projednou trochu jinak. Zkusme se my zeptat Pána Ježíše, je něco, co bys jsi ode mě přál? Je něco, co bych ti já mohl dát? A víte, myslím, že Pán Ježíš by odpověděl podobně, jako ten chlapec svému tatínkovi. Chci, abys mě vzal za ruku. Chci, abys byl se mnou. Hned v 1. kapitole Janova evangelia čteme, přišel do svého vlastního, ale jeho vlastní ho nepřijali. Přišel mezi své, přišel k těm, za které se obětoval, jak jsme to mohli vyposlouchat i v té poslední nádherné písni. A tak by se mohlo zdát, že po 2000 letech od jeho narození v Betlémě jej budou znát úplně všichni. A realita? 2/3 lidstva Ježíše Krista nezná. Známe ho my? A pokud ano, pak nám všem přeji, aby nám nic nezastřelo ten výhled na něj. Aby nám nic nevzalo jeho blízkost. Aby to nebyla oslava bez oslavence. Plná nádherných darů, kde si oslavenec přeje jediné. Vezměte mě za ruku. Buďte se mnou. Když Knut Bjuč jako mladý muž získal místo redaktora ve významném časopise, zdálo se, že se na něj usmálo štěstí. Narodili se mu později 3 děti, Per, H a Olaf. Po 5 letech časopis však z ekonomických důvodů svoji činnost ukončil. A v den, kdy vyšel naposledy, se Knut v depresi vrátil domů. Skryl se v náručí své manželky, jeho kluci ve věku 3, 5 a 6 let ho obklopili. Co teď? Kde najdu práci? V mé profesi? Všude snižují stavy, všude propouštějí. Jeho žena Vera ho utěšovala, jak nejlépe uměla. A další den otec vstal, až když děti odešly do školky a do školy. Po snídání se šel do své pracovny. Jeho pohled padl na odpadkový koš, v němž byly střepy 3 porcelánových pokladniček, které děti používaly na úspory. Na stole pak našel hromadku mincí, pár bankovek, a pod nimi vzkaz, na němž bylo neobratným dětským písmem napsáno: Tatínku, my ti věříme. Per, H a Olaf. Oči mu zvlhly a sám pro sebe si řekl, nesmím zklamat vaši důvěru. A kdo dnes navštíví tohoto člověka, najde na jeho stole v úzkém stříbrném rámečku zmačkaný list papíru s neohrabaným dětským písmem, my ti věříme. A co nám dnes říká dítě Ježíš? Říká, věřte mi, já jsem váš Bůh. Vezměte mě za ruku a zjistíte, že váš život bude naplněn smyslem a pokojem. Protože já jsem nezůstal v jeslích a dokonce jsem ani nezůstal na kříži. Já jsem vzkříšený Kristus,
a přijímal vás. Těm pak, kteří ho přijali a věří v jeho jméno, dal moc stát se Božími dětmi. Ostatnim punktem dzisiejszego programu muzycznego jest nasz nawiejski chór mieszany. Po serii intensywnych prób pod batutą Filipa Kasztury przedstawią 4 kolędy w 3 językach. Zabrzmi Pójdźmy wszyscy do stajenki, dzwoneczków dźwięk, angielska Wasn't that a mighty day i na koniec Mą dobrą sprawę hlasej. Zapraszamy. Thank you.
Wasn't that a mighty day? Wasn't that a mighty day? When Jesus Christ
Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Wieczór kolęd w nawiejskim kościele też powoli dobiega końca. Przyszedł czas podziękować a rozloučit se. Dziękujemy wszystkim uczinkującym, śpiewakom i hudebnikom za ich wystąpienie. Chciałbym nyní pozwać všechny vedoucí pěveckých zborů, aby přišli k nám dopředu a přijali malé poděkování. Panie, dziękujemy za ten wspaniały dzień, kiedy przyszedłeś na ten świat. Dziękujemy za ten cudowny dzień, kiedy przyszedłeś do naszych serc, kiedy odmieniłeś nasze życie. Panie, z taką ufnością oczekujemy i ten cudowny dzień, tę chwilę, kiedy spotkamy się z Tobą twarzą twarz, kiedy ujrzymy Cię, kiedy te nasze nadzieje ziścią się w Tobie. Panie, w tym jednym spotkaniu, kiedy z Tobą już będziemy na zawsze. I tak Cię w tej chwili pragniemy wielbić i chwalić. Chcemy się przygotować na to spotkanie. A chcemy tak czynić i w tej chwili razem do Ciebie wołając. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki. Niech Wam Pan Bóg błogosławi, niechaj Was strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Wami, niech Wam miłości będzie.
Nech obrúči Pán tvár svoju ku vám, nechaj vám dá svoj pokoj.